V každém realitním inzerátu se dočtete, že veškerá občanská vybavenost je za rohem. Když vám řeknu, že tady je to všechno, co by kamenem dohodil, opravdu nekecám. Pivo tu mají výborný, ale jestli máte malé děti, tak se tomuhle místu musíte vyhnout obloukem, protože 18 druhů zmrzliny, to už je pořádná pas na peněženku. Jinak je ale Stodůlecký centrální park úžasný místo. A vy ho budete mít jenom 500 metrů od baráku.